Čaute lidi, dneska tu máme opět další vlog. A tentokrát, no, dobře. Dneska máme další vlog. No, devátý vlog. No, vlog 9, číslo 9. A dneska se mi podívat směr. Technopark a VUTčko. Tak mi to z toho vznikne, ale jako... Je tak... Je po 6. hodině, což znamená, že... No. Takže jako... Tam jsem uvěděl točka, tam zrazla oči. I když je to... No. Že by to ajít s krátkou? To spokojil. Ale počkej, to by už nešlo. Aha, nepředme dám. Jsem do pesla. To bezlená bude. Čas, dobrý. Výborně, jedem. Tak rychle. Proč mi tady zdržilo semafory? Challenge už chci co nejdříve, protože... Já akorát nemůžu vymyslet co. Jakou challenge? Jelly Beans challenge. Bych taky rád zkoušel, ale... Nevím, kde se to kupuje a podobně. Bo vím, ale je to daleko. No, co, to je někdy staré město třeba. Tak jdeme už rovnou tam. Tak, blížíme se. Skočíme na tohle. To už mám možná taková challenge. Že bych, no. Jestli by to byl nejlepší challenge, že bychom zkusili, jako ne sam, ale... No to nestojí za řeč, prostě jdeme radši. No prostě jsem chtěl, dobrý. No a... A už to někdy poznáváte tady dříve. Točil tu... No prostě jeden vlog prostě. Co to bylo? Já nevím, co to bylo na Technopark. No nic, tak radši jdeme. Tak jo. Takže nemám plavky, že bych tam možná i vykoupal v tom rybníku. Sakra. Tak. Mám toto akorát. No radši jdem. Plánuju si koupit už mít nějakou kameru, nějakou GoPro, protože přes telefon no, užijte si záběr, protože je 6:45 a že to nechám to tímto no, v srpnu. prostě čím zem. What the fuck? No já ti jdem. To ta, jo, mi malo odlépe. No, jdeme. Je to pěkný obraz. Jako, na chybu, jako. No dobře, už teď si budu věnovat vlogu. Ale netřeba s tou kamerou. Tak, jdeme si pohodím. Jako. Tak, jdeme do autobus. Jo, mě dáš.
Počkej, tady je robotu. 23. 23, nic? Dobře. Tak jdem. Už tam za chvilku budeme, jako. No, tak jakých 500 metrů to ještě je, ale... MG? Jo, to by se dalo, to musí skočit. To byl, to je... ten nápad. Tak. Tak. Sakra, potajme. Co si měl říct? Lepší obuv. Aha. No, zápasnice, jako co jiného bychom čekali. Tak jdem. Tak, s nějakou... to... co za chvíma. Když budu třeba jezdět na tohle, ne, ne, nebo třeba když půjdu třeba někam na nějaký výlet, super. Nebo když půjdu stejnou cestou, si budu pouštět. Tam tady ten vlog nebo... no, no, je to vlog, ještě jako, nevím, nevím. Ještě by to mohlo být sketch. No, sketch mi tak bych chtěl točit. Točit. jsem dýchal já asi, že? Sakra. No tak to, no to, no to jest. Takže jdem. Mimochodem, ještě, já jsem chtěl zkusit takový speciál, jsem by myslel, jak. Chci točit už nějakou challenge, jsem bylo netočil, však víte, prostě jsem tam podivně dýchal, kvůli challenge. Protože jsem na YouTube nedal challenge, ani nepamatuju. No však, tak proto jsem tam tak blbě nějaký dodýchal. Tak. Omlouvám se za ten dech, jo, takže jako... tak jo, už tam budem. Tak ty z vás neví, co je to VUTčko, to je ten sta obří. No obří ne. Je to malá. Tak vidíte, že to je fakt malá. To je nějak takhle vysoká. Ne, kecám, je to obří budova. A je to vysoké učení technické. No a... učení technické, tak. Je to velká budova, protože jako... my tady v podstatě procházím pořád. Říkám úplně pryč. No vlastně ne pryč, ale jako třeba... do Žabovřesk. Pěšky. Jako prostě, jako tam bych taky mohl natočit vlog. Může... říká tam... já tam chodím kvůli tomu, abych tam mohl natočit nějaké videjko, jako challenge, nebo ne. No challenge asi, zrovna ne, ale třeba, no. No nebo nějaký vlog, no. Nebo jenom nějaký vlog na rychlovku. No vidíte, toto už je cílová rovinka. Mimochodem ještě plánuji začít desátým dílu vlogu odsud až z domu, takže jako nebo tam prostě, když jsme začali u té restaurace, nebo tam myslím, tudy mi asi taky dá jít, jo? Tudy mi asi taky jenom dá jít, jasný? Jasný, pojdičko, dobrý. Ale fakt tam dojít, protože tam přes ten most tam jsem taky něco fotit na
No, pěkně stále. Nemělo to kvalitu a bylo, že to možná i natáčím na YouTube, že jako, že to taky má kvalitu video, že to má taky kvalitu. Protože moje videa jsou kvalitní. Tak. No, protože neuděláš ani tady triky a už potřebujeme hrát. To je. Tak v tom světlu to nejvíc, ale jo, něco tam je vidět. Tak je balon, nebo ty UFO. Uchodem, tam důležitě mám plánu jednu challenge. No, ale to možná bude natočit někde na kolečku, tam, v tom altánku, 5 challengeí a ještě 5 challengeí doma, že jako, no ne doma, ale třeba, no uvidíte, co to bude. Jo, prostě to už jsme tady, protože tady to máte. Jde vysoké učení technické a fakulta stojí. Mýho inženýrství, tak. Mimochodem, v téhle budově tak to je z toho dnešního videa všechno. Teďte se na pokračování, který už tady tam odsud VUTčka, mám pokud ještě záběr, VUTčka, zase tam jsme začali hrát už v dalším vlogu, který vyjde na co nejdřív, ale snad za nějakých pár malých dní. Ale hlavně už očekávají na nějakou challenge. To se mají někdy sketch? Jestli jo, tak dávno. Challenge, ještě někdy do konce června. No, takže to už je celkem daleko zpátky. No ne daleko, ale k měsíce. Už tu, takže mějte. Jsem tu, dejte like. Ještě další videa. Loučím se. A zatím, čau. Ty máte ty záběry. Myslím, že to bude stát za to. No ne, no užijte si ten záběr. Tak vám závidím tu výzdobu. Tak. Jo, takže... Takže zase, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, nějaký pěkný komentář a někdy příště další videa. Loučím se a někdy příště. No a čusák. Bonus video. Ty máte ten slibovaný záběr, pokud se vám dejte. Zase to bude líbit ten záběr, jakože. Protože... Tyhle, tady to by šel dobře wall climb. Až nahoru. Tam někde, tam, až tam úplně nahoru na střechu. A nebo jsem mohl skočit nahoru, jako. Jako, než podněvat. Dělat wall climb, až nahoru. No, na start.